Milí přátelé, vítám vás opět u 3 myšlenek Evangelia. Máme před sebou 12. neděli v mezidobí, Matoušovu 10. kapitolu a já vás vítám z netradičního prostředí, tady z Beskyd, z komunitní dovolené. Máme před sebou úryvek hluboký, velmi povzbudivý, řekl bych, no tak pojďme na to. Myšlenka první. V tom úryvku se píše takový jako verš. Říká se tam, co vám říkám ve tmě, povězte na světle. A já si říkám, že to je vlastně pravda, protože možná trochu z jiné strany viděno, některé nejdůležitější věci v životě člověk pochopí ve tmě. Jako ne, když všechno vychází podle plánu, ale když se život začne tak trochu rozpadat pod rukama, když máme nějakou krizi, třeba když jsme po hádce, nebo když se vracíme z pohřbu, někdo nás opustil, když zjistíme, že nejsme tak silní, jak jsme si mysleli. A já bych řekl, že třeba tam se často rodí pravda. Najednou vidíš, co je opravdu důležité, na čem záleží, koho miluješ, o co nechceš přijít, za co jsi vděčný. To jsou vlastně ty chvíle prozření, ale pak přijde to ráno, jo? Práce, povinnosti, sociální sítě, běžný život. A to, co bylo v noci, tak jasné se zase ztratí. Možná právě proto to Ježíš říká. Jako by říkal, nezapomeň na to, co jsi pochopil ve svých nejtěžších chvílích, protože tam si byl možná nejblíž pravdě. Myšlenka druhá. Asi znáš lidi, kteří mluví o hodnotách, ale asi taky znáš lidi, u kterých je vidíš na jejich životě. Můžeš 1000krát říkat, že rodina je důležitá, ale když jsi doma pořád na telefonu nebo nejsi doma vůbec, děti vidí něco jiného. Můžeš mluvit o odpuštění a přitom se roky nebavit třeba s vlastním sourozencem. Tvoje jednání mluví hlasitěji. Můžeš sdílet citáty o lásce, mít skvělý profil, ale pak být naštvaný na kolegu nebo partnerku. Ježíš neříká, co se vám šeptá do ucha, opakujte dál. Říká, hlásejte ze střech, jako viditelně nebo slyšitelně. Některé věci se totiž nehlásají ústy, hlásají se životem, aby se to na nás vidělo. A já bych řekl, že otázka není, jestli máš nějaké hodnoty. Otázka je, jestli by je někdo poznal, kdyby tě týden pozoroval. Protože nejhlasitější kázání často nezazní z kazatelny, ale z obyčejného života. A myšlenka třetí. Je zvláštní, že v tomhle evangeliu Ježíš říká 3krát slovo nebojte se. A pokaždé míří na jiný strach. Nejdřív říká nebojte se lidí. Jo? Kolik věcí v životě ovlivňuje právě tohle. Strach z toho, co si pomyslí druzí. Strach, že budeme vypadat nějak hloupě, že nás odmítnou, že se strapníme. Někdy ani nežijeme svůj život, jen se snažíme vyhnout cizímu soudu a zalíbit se druhým. A pak Ježíš pokračuje. Nebojte se těch, kdo zabíjejí tělo. A já bych řekl, že to už je hlubší strach. Strach z bolesti, ze ztráty, z nemoci, z budoucnosti, z věcí, které nemáme pod kontrolou. A nakonec říká, nebojte se, máte větší cenu než všichni vrabci. A to je možná ten nejhlubší strach ze všech. Ne strach z lidí, ne strach z utrpení, ale strach, že na nás vlastně nezáleží. Že kdybychom zmizeli, tak by svět šel dál, že jsme zaměnitelní, přehlédnutelní, že jsme nějak nepodstatní, že nás nikdo nepotřebuje. Ježíš jde v tomhle evangeliu, já bych řekl, až na dřeň lidského srdce. Co si o mě myslí druzí? Co se mi může stát? Má můj život vůbec cenu? A na každý z těchto strachů odpovídá stejnými slovy. Nebojte se, protože tvůj život není v rukou lidí, ani v rukou okolností. Je v rukou Otce, který ví i o pádu vrabce. A jestli ví o vrabci, pak určitě ví i o tobě. Tak přátelé, tolik 3 myšlenky. Já věřím, že jste v tom našli jistě ještě něco víc. Díky, že se díváte. Díky, že se díky tady těmhle myšlenkám dostáváte hloubš do Božího slova. A přeju vám požehnaný týden a přeju vám především, abyste byli s ním.